Zářez pařanstvo, takže máme tady další díl World of Tanks. Dneska tady máme KV1. Byla to mapa Himmelsdorf, takže počkáme, až se to načte. Takže mám KV1, mapa Himmelsdorf, kam tam ještě jedna KV1 a KV1S. Myslím, pak tuším, že jsme byli v četě. Tak, to přeskočíme. Tak, ten Hugues, pozvám čety, takže to tam přidá i tam. Jo, takže kávečka jsme v četě. Samozřejmě jsem se teda rozhodl, že pojedu na kopec, že jo, samozřejmě něco jiného tady. Že si dá jít jakoby do města, ale já jsem na kopeček. To Hugues, to ani, jako i ten druhý, to ani nevím, jako kdo to je, ale to Hugues, to tam jako něho potkám teda na vodku, hodně tam jakoby docela hraje. Teďko já už teda moc nehraju, protože na to tak nějak není čas. Ale ten nahoře, co je s náma včetně ten AR, to ani nepřečtu tam. Tak ten tam ostřil docela dost, protože snad pět tanků, že tam dal. Já jsem tam měl nějaký čtyři. Vším, že. A ten Hugues to měl taky asi tři, čtyři, možná pět, nevím. Uvidíme, uvidíme, už si to moc nepamatuju, je to teda nějaký už starší replay. Jsem na to půjžil, takže tadyhle jsem si docela nastřílel. Ty vole, ten, než do toho kopce ten tanky vyleze, ty vole, to je něco. Tak, no ta ten tady taky dobře prosvištěl, ta ten Šulin. Šafle, vole, jak se jmenuje, vole. Tak, teď to tady budeme trošku rozendat. Tadyhle chudák, který 28 tady schytává. Taky jsem měl jako na čtyřku, jako co mají tank, to kávečko. To bylo jasný, ten mi sundal akorát pás. Takže lahůdka, ten to schytal, ten na chvilku bude po něm, to uvidíte. Kávečka se mi líbí, že jako docela rychle nabíjí, teda to je paráda, ale zase jako by jobete, no, ale já jsem si spokojený s tím kávačkem, to KV1S, šoká občas ten matchmaking, teda to je hrůza. Tadyhle Matilda to dostala, no, si to teda čtyřkový týr, protože no, je po něm. Druhý tančík, teďko to je to kávečko, no, to jsem párkrát prostě úplně střelil vedle, ty vole, takhle si myslím, že mě tam snad, no, tohle to bylo úplně epický, ty vole. Myslím, že mě tam snad i někdo vyžral. Jsem mu tam něco ještě nandal, ale někdo ho dodělá, myslím, že no. Akorát abych teda dořekl s tím damagem, teda ten damage teda na ruský tank by taky teda mohl být větší, jo. Může bych si ho dal, jo, sejmu jsem si ho. Tak to byla asi jiná bitva. No, ty vole, jsem to schytal. AT2SUčko, ty vole, svinino, tohle ta kurva, to ATčko. Ze předu ten docela problém, no teď ještě další ty vole, tadyhle do mě solí. Hajzlinem. No to je sučko zasraný, jo. No ty vole, ještě jsem mu dal. Ještě jsem ho sejmu, ale to ATčko tuším, že mi dodělalo. Zik jeden, no ty vole, to bylo špatný, jo. Zkoušel jsem tu kopuli nahoře. Ten ještě štuk tady vysíral. Takže to jsem byl jasný, jo. Ale damage tam byl pěkný, čtyři tanky. Ten Google se mnou určitě měl taky čtyři. Ještě jsem to teda napsal. Kurva. Tak jsme přepli na Google se. No, ten si to tady taky dává. KV1 Stewart má. Ten je rychlejší, ale horší pancíř věže má. A zase jde o trošku rychleji, no, já jsem to urychlil. Že už bitva jasná. Koukám, že už tam něco píše, kruciál. Nějaký sračky. No, já jsem to jenom pobítal. No, tady ke konci. Dal hodně tanků, nevím, dal ten Hugues, takže tenhle ten. Ne, já jsem si to pamatoval z toho důvodu, tuším, že on si tam dal ještě toho Štuga.
Ale to ATčko myslím, že ho dodělalo. Nebo jestli ho sejmul taky, teď si nejsem teda jistý. Jo, dal mu. No, myslím, že ho sejmul to ATčko. To ATčko nám taky pěkně sralo. Že to střílej do kopule prostě nahoře a nic. No, jak po něm, no, tak. Ten Štuk ho teda vlastně dodělal. To je tak na hovno prostě, když na vás je prostě víc tanků, tyjo, to je v prdeli. Štuk ze strany, já jsem s tím Štukem taky hrál, jako on je otočený na hned. No a teď on teda ten to tady dodělal, myslím, že teda ten ho dodělal, ten Hugues. Ne, ještě uvidíme, já už ty replay moc nepamatuju. A ten Štuk, jako já jsem za něj hrál, jsem měl původně jako na ty stíhače, že chci teda toho desítkovýho, no, konec bitvy. Takže je to tam vítězství jasný, ale 15-10. Takže luxus. Ještě teda asi mrkneme nějaký výsledky. Tak mrkneme na to, vidíte, mám tady velkou ráži. To myslím, že to je chladnokrevný, je tamhle zásadní přínos, nebo co to je. No, jasně, neúčinná palba, bojovník. Duelista to všim, ne, to není. No a první ten. A jedničku tam máme, no, kolik, takže kolik jsem tam měl? 1565, jo. Myslel, že tam bylo víc, tam bylo jak 17, tak to bylo asi KV1S teda. Tak to nebylo KV1. No, a taky pěkný na pátý tier, si myslím, že to není špatný. Tak, ještě tady mrkneme. Mrkneme, kolik pak jsme vydělali a na zkušenosti. Tak, no, tak jsou nějakých 17 tisíc, no jako s pětkou, ty vole, jak to je paráda. Kolikrát nevydělám ani s vyššíma týrama, prostě ty vyšší týry jsou úplně k hovnu. Jako na vydělávání, vole, to je úplně prostě o ničem. Radši hraju fakt pětky, šestky, no, sedmičky už mě teda moc neberou, ale fakt ty pětky, ty jsou ne, já hodně hraju taky dvojky tanky, jsou H35 vůbec, ty se mi to baví úplně nejvíc. Takže zase u dalšího videa, tak se mějte. Zdárec!